A tady vlastně toto je ten první veliký. Ano, no, a to je první horizont, to vlastně ten císař a on vlastně věnoval to první komentářovou pomálu. Tak to vlastně vypadalo, to je vlastně ten originál, tak jak to vlastně vypadalo. Netuším, ale já myslím, že abych když šel na závodě, tak bych na tu hvězdárnu. No jinak takhle, tady jenom replika je vlastně ten princip, tady třeba píšou, že z Polska odvezli přes 600 000 kusů umění, včetně Sbírova, Vinčiho, Rembrandta a tak dále.